zákon o digitálních službách, který připravujete, co by měl mít co má za cíl a jak by měl vypadat? Zákon o digitálních službách má několik cílů, ale v každém případě tím největším cílem je určitě možnost a zavedení možnosti, aby člověk, který používá moderní technologie, používá počítač, používá mobilní telefon, mohl komunikovat se státem už jenom elektronicky. A je stanovená, je navržena zákonem také lhůta 5 let, ve které by bylo možné služby, které lze digitalizovat, převést do digitální podoby, aby skutečně občané mohli komunikovat se státem elektronicky. Není to samoučelné, protože v katalogu služeb, který vyjde nařízením vlády po přijetí zákona, budou uvedeny služby, které budou moci občané konzumovat i v tradiční podobě, to znamená papírem nebo tím, že dojdou na úřad. To znamená, nediskriminujeme nikoho a neříkáme, že všichni budou muset komunikovat elektronicky, ale těm, kteří už elektronicky komunikují, například používají internetové bankovnictví, něco takového umožnit chceme.